A víš, jak jsi to tu jednou jako zapomněla? No. No, tak jak tě chutnala? Jsi do toho nachcel, nebo co? Děláš se mě prdala. Pomoc, na mě pije! Ty jsi si jako vzpomeneš, jako, jak ti to chutnalo, no? Vzpomínám si, jsem pak měla pěknou srnčku v pátek. Měla jo? Sonička měla průjezd! To je hajzl! Čau kysáci, je 22.09. Já jsem právě teďka skončil čtvrteční jukeboxy a všiml jsem si, že tady Sonja Ede tady nechala svou láhvičku na mňam, mňam. A oni pořád na mě dělají nějaký pranky, takže my teďka Soničce tuhle vodičku trošku osladíme. Tak, dáme jí tam trošku vitamíny, eukalyptus, nějakých pět kapek, že jo, pojď, tak, Soničko, to ti bude chutnat, ti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak dáme ještě, že jo, když je to Sonička, to máš za ty všechny pranky moje, tak. To asi stačí, ukažte, jak to voní. A, fuj! Eukalyptová voda. Tak jo. Soničko, přeju ti dobrou chuť. Ahoj. Hele, strašně se těším na tu reakci, až se jí zítra zeptám, jak jí chutnala voda, jo? Tak jo. Vitamíny eukalyptus z Číny. Pro Soničku. Tak Soničko. Ano. Co ta tvoje vodička? Co to je teda? Co to jako je? No, teď je tam zbytek kolagenu. Zbytek čeho? Kolagenu. A to jako chlastáš, jo? No. A víš, jak jsi to tu jednou jako zapomněla? No. No. Tak jak tě chutnala? Jsi do toho nachcel, nebo co? Já nevím. Tak nechala jsi to tu jednou ve čtvrtek? No. A bylo to na stole, tak jestli si jako vzpomeneš, jako, jak ti to chutnalo, no? Vzpomínám si, jsem pak měla pěknou srnčku v pátek. Měla jo. Takže to za to můžeš ty, jo? Tak jo, no, tak asi to vyšlo ten prank, no. Prank, jo. Aha. Prank. A jako byl to velký průjem, nebo jak to bylo? Já jako? Si ale utrhla prdel svýho pranku. Fakt? Tak dobře, a chtěla bys vědět, co se s tou láhví stalo? No, povím. Chtěla, jo? Já jsem právě teďka skončil čtvrteční jukeboxy a všiml jsem si, že tady Sonja Ede, tady nechala svou láhvičku na mňam, mňam. A oni pořád na mě dělají nějaký pranky, takže my teďka Soničce tuhle vodičku trošku osladíme. Tak, dáme tam trošku vitamíny, eukalyptus, nějakých pět kapek. Děláš se mě prdo, to tam pak nakapal, jo. Já jsem si ještě pochvalovala, jak ta voda je dobrá, že se to v tom vůbec nekazí. 1, 2, 3, 4, 5. Děláš si prdo, Michael. Tak dáme ještě, že jo, když je to Sonička, to máš za ty všechny pranky moje. Asi stačí, ukažte, jak to voní. A, fuj! Eukalyptový! Pomoc, na mě pije! Pomoc! Takže průjem! Sonička měla průjem! To je hajzl! Já tě zabiju, ale to je ohrožení mého zdraví, Michael. Jo. Ty vole, to je hajzl. Vitamíny eukalyptus z Číny. To je hajzl. Víš, že to z Číny ještě? Ty jsi ani nekoupil originál. Jo! Yes! Průjem! Už vás nevyděsí. Ta Sectan Duo rychle vyřeší akutní průjem a šetrně obnoví funkci střev. Ten pocit, když už 10 minut umýváš.
tuhle láhev, protože pořád je tam cítit eukalyptus.